skočil český rider Třeba Teichmann. Na duálový závod, který se tady na začátku přizná v Liberci, má Michal Prochop. Trojnásobným vítězem závodu Downmall, letos Arkády Downmall 2013, se stává Tomáš Slavík! A teď co nejdůležitější, přímo s rukou, že tady Jäger na večer, ještě jenom připomínám, Jägermeister After Party ve 8 Roxy. A teď s rukou toho nejpovolanějšího autora Downmallu, Vojty Pluhaře.